Ahojte vážení posluchači, opět jsem zde já, Adi, u tohohle z toho již 7. podcastu a dneska to bude ku podivu víc než posledně, možná i víc než předposledně, těžko říct, jak se to protáhne. Každopádně, dnes se budeme bavit o nové písničce od Mamamoo a nové písničce od Heartfelt a zároveň o prvních takových zvěstech, ochutnávkách toho, jak se nám vrací Ciel a na závěr si docela obsáhle zhodnotím poslední přírůstky do diskografie od Stray Kids a celkově tak nějak můj názor na ně, jejich diskografii, skupinu, členy, prostě tak nějak všechno. Tudíž, ať se k tomu všemu dostaneme a uteče to rychle, jdeme rovnou na věc. Pro mě bych začal s Mamamoo. A k Mamamoo musím říct, že podobně jak jsem třeba přirovnával Idol k Blackpink, tak tady to mám ještě možná o něco víc, protože Mamamoo začali dřív jak Blackpink. A u Mamamoo si často říkám, vzhledem k tomu, že jsem si je naposlouchal tak za poslední, už to bude něco přes rok, co jsem se do nich dostal a jako mám je rád jako skupinu. A říkám si, tyjo, jako škoda, že jsem si jich fakt nevšiml předtím 2016, oni debutovali, myslím, že 2014, dřív. Protože by ty úplně prvotní písničky zase až tolik nemusím. Možná jenom tu One Centimeter, ale jinak spíš poslouchám to, co vyšlo za poslední dva roky. Viz Egotistic, Hip, Go Go Bebe a Windflower, po případě Starry Night. A mě až moc tak nějak připomíná takový ten styl 21, že každá z nich je něčím jedinečná, má nějakou svou tvář právě a svůj osobitý styl. A celkově ta jejich hudba je taková pro K-pop relativně atypická na ohočí skupiny. Tudíž máme tak jako společně s tou skupinou Idol vůči těm Blackpink takový, že si říkám jako celá chápu, proč hodně fanoušků takhle v K-popu nadává na popularitu Blackpink a že to není úplně zasloužený. Když už to odkládám strašně moc dílů, tak k Blackpink jako takovým se dostanu v rámci jejich celého alba a kompletně na všechno k ním popovídám. Tudíž nepočítáme z letošního roku japonské Reality in Black, celý album, tak do jejich korejské diskografie už tam dlouho nic nepřibylo. Tudíž zde máme teď Wanna Be Myself. Avšak ono to není úplně tak nějak jakože návrat na scénu, protože říká mi tak jakože nová písnička přidostek do diskografie, jelikož se jedná o jakýsi promo, po případě speciální single a tohle se mi tak trošku zarazilo, i jsem jako potom pátal, jak to všechno je. Moje názory na to, jak to je právě takhle s prilly singlama a podobně, nebo jestli se té skupině dává plnohodnotný album, mini album nebo single album a že to hodně lidí neřeší, ale že to jde prostě na produkci a té distribuci toho samotného jakýkoliv alba vidět, takže to víte, že já se o tohle zajímám a rozděluji to. Ovšem, byť je to pouze na písnička, tak se nejedná o fyzický single, popřípadě ani digitální single, ale o, jak oni to označují, promo, popřípadě speciální. Jsem se taky dohledal, že nějaké písničky mají čistě jenom promo a nějaké speciální, takže úplně jsem se furt nedopítil k tomu, co je přesně co a co není co. Přičemž tohle se má jednat, jak když takový, jak už ten název toho proma sám tak naznačuje nějakou víceméně reklamu pro nějakou společnost a podobně. Řadí se to do jejich diskografie, ale ne úplně tak nějak cíleně, jakože by s tím přišli, jo, teďka se budeme tady vracet na scénu, budeme dělat propagace v pořadech a podobně. Je to spíše tak nějak jako pro tu firmu a oni se tak nějak jakože na tom v uvozovkách přiživí nebo toho využijí té situace, že to dělají. Avšak, když to právě takhle vezmeme u těch Mamamoo, kteří měli krom tady tohle z toho Wanna Be Myself, předtím ještě Gleam, a co jsem se díval, tak Everyday, a pak nějaké ty, které nevím přesně, jestli jsou teda promo nebo speciální singly, což tyhle tři by měly být speciální, tak když to vezmeme z toho pohledu, že je to jakási propagace nějaké reklamy, tak když to vezmeme oproti takové písničce 8 od již zmíněných Blackpink, kde to byla reklama prostě pro Samsung, kde v podstatě tam každá členka se mi zdá, že zopakovali pár slovíček, když se tam furt točí do kolečka a ani to klip nemělo, až fakt šlo z toho cítit, že to je čistě jenom ta reklama do televize, tak si říkám, že tohle je takový honostnější, že fakt ta reklama má svůj vlastní klip, že to má něco do sebe a že vlastně v konečném důsledku, když by člověk na to jen tak narazil, tak mu to ani pořádně nedojde, že to je nějaká propagace něčeho a není to prostě obyčejná písnička. Byť ten koncept je logicky minimalistický k té reklamě, tak tam dá vidět, že očivně do toho se nesypalo tolik peněz, jako kdyby to byl prostě čistě jenom digitální single nebo fyzické single album. Ale určitě zajímavé, že něco takového dělají. Akorát pak mi přijde, že je zmatek, že některé ty promo, popřípadě special singly, byly přidány nebo některé zase nepřidány pak do nějakého fyzického alba jako takový bonusek a tak, což mi pak přijde jako, že když už to má být takhle jenom něčím jako speciální nebo nějaký promo, ať to stojí tak nějak sám o sobě a nikam se to právě necpe, ať to není vnímáno s tou vyloženě čistě jejich diskografií, kterou oni si dělají sami pro sebe. A aby teda zhodnotil tu písničku jako takovou, tak
Wannabe Myself má být teda speciální píseň pro společnost Andar, a což tam jde tak nějak v rámci oblečení, co mají na sobě asi poznat, když se na to člověk podívá, ale jinak mě tam úplně něco neasociovalo, že by z toho tak nějak šlo cítit to, že to tam nějak propagují. To se mi ale líbí, že právě jak jsem zmínil hned na úvodu, každá z těch členek má nějakou tu svou tvář, nějaký svůj styl. Hlavně podle mého u Moonbyul to jde vidět, že má takový i toho koncept svého sola, co jsem si pouštěl písničky v rámci solo kariéry, takový, se snaží bort ten stereotyp toho, co musí být čistě udělaný koncept pro ženu a co pro muže, ať už i po skupinách nebo v solech. Že jak tam prostě byla oblečena jako vojanda nebo celkově jako obléky a nějaký takový ten mužský styl oblíkání, což víceméně v tom samotném klipu tam má jako jediná sako z košily, jestli se nepletu. A podobně u těch jiných členek tam dá se vidět, že oni mají ten svůj styl, který se i dá hezky projevit v tom jejich solu, čím oni se tak jako chtějí asi nejvíce vydat, který ten styl jim nejvíce sedí. A byť tento klip je hodně minimalistický a takový jednoduchý, tak je to jako fajn, i jsem si řekl jako jo, proč si takhle nedat nějaký něco menšího po té době, co tady mamamu na korejské scéně nebyli. Ale hudebně to není úplně prostě to, co bych si pustil a nějak se od toho zažral a poslouchal to do nekonečna. Tak asi můžete odhadnout ty písničky, jako byť si pustím i to Windflower a Starry Night, který je takový pomalejší, tak tohle se mi přijde ještě taky poklidnější a úplně ne to, co by mělo člověka strhnout a nějak strašně zaujmout. Tudíž asi to nebude opět písnička, která bude v mých nejpřehrávanějších a spíše si asi počkám, až vydají fakt nějaký zase mini album, popřípadě album, single album, těžko říct, ale tam bych řekl, že bude fakt nějaká taková ta silná titulní píseň, na kterou se těším. Dále zde máme solistku, která vystupuje pod jménem Heartfelt, psáno H2TFELT. Tenhle ten název má být kombinací slov HAT a Heartfelt. A solistka, která vystupuje pod tímhle jménem, je bývalá členka skupiny Wonder Girls Yeon. A ještě než se teda pustím čistě do té písničky a jaký mám na ní názor, tak bych rád řekl, že víc jak jsem tady zmiňoval a hypoval When We Disco od JYPho a Sunmi, která je taky bývalou členkou Wonder Girls, tak aj tohle to nepůsobí, že prostě tady teďka budu hypit každou písničku, na které se nějaká členka z Wonder Girls nějak jakkoliv podílela, ať už je to její písnička nebo čistě spolupráce. Víc vlastně i Hyunu jsem tady zmiňoval jakož to bývalou členku Wonder Girls. Zase úplně ne, jako je to až náhoda, že se takhle najednou dostávám k těm členkám Wonder Girls, mě přijde, byť jako zatím jsem takhle zabředl jenom do dvou posledních písniček, co teďka vyšly, ale La Luna je tak parádní písnička, jako fakt bez srandy. Nejprve jsem si to pustil a řekl jsem si podobně jako uvedenou diskou, hej jo, to je fajn, ale pak jsem si řekl, hej počkej, ono to je jakože ne dobrý, ono to je skvělý. Nevím proč, jestli to prostě je takový hezky lazený pro mě, poklidný, ale zároveň jako to není úplně pomalý, má to dobrý beat. Ten klip je strašně hezky barevný, což mimochodem, když jsme u toho klipu, co tam dělá ta králičí hlava, jako, tak říkám, jestli je to nějaká narážka na něco, co mi vůbec nedochází, nebo celkově, když se zamyslíte nad králičíma hlavama, měli to už ve svém klipu The Boys před nějakou dobou, myslím, že to byl tak nějak rok a něco. Hlavně celý koncept skupiny Pink Fantasy je o tom, že tam jedna členka má králičí hlavu a dokud ji nevyhrají v pořadu, tak si tu králičí hlavu nebo králičí masku nesundá, tady se objeví zase další králičí hlava, tak si říkám, jako co tam je tam v Koreji prostě s králičíma hlavama a co se to najednou až teďka, tak nějak prostě všude začíná spát, nebo všude relativně často u případů, kdyby to úplně člověk tak nějak nečekal. Ale zpátky k tomu klipu a té písničce, takže jako klip se mi fakt strašně líbí, jak je takový, no jakože jo, Vamos a la Luna, letíme na měsíc, nebo jdeme na měsíc. Takže ta paleta barev opět je tam strašně taková domodráva, dorůžová, fialová, hezky krásná. A ta písnička k tomu, já nevím, já jsem si tu písničku už pustil tolikrát a stále si ji pouštím a furt se mi to líbí. Je to chytlavý, což většina K-pop písniček bývá chytlavých, ale na to, že jsem tuhle tu interpretku Heartfelt takřka vůbec neposlouchal, jenom Plum, nebo jak se ta písnička vyslovuje, tu jsem si pustil asi jednou. A nějak jsem jako se o to nezajímal celkově, já jsem Wonder Girls nikterak tolik nejel, tak si říkám, jako jestli takhle půjde dál, že za chvilku bude další, něco se mi zalíbí a další a nakonec si zaposlouchám celý Wonder Girls zpětně a prostě tady budu jak zaseknutý v čase, dokonce před minulé dekádě, když se na to tak podíváme. No a co k tomu dodat, jestli tohle to poslouchal někdo, komu se ta písnička vyhla a řekl si, že prostě
tahle solistka asi nebude úplně pro něj, anebo prostě ani jí samotnou nezná, popřípadě viděl tady tenhle ten atypický název pro interpreta, tak určitě tomu dejte šanci, podle mě to stojí za to, byť asi to nemusí se úplně každému, protože to není úplně ten největší mainstream, co v K-popu může být a zaujme jako největší skupinu lidí. Ale já budu zvědav a vyčkávat, co její diskografie přijde dalšího. Ne, že bych úplně si tenhle ten single opět digitálně kupoval jako u Venvy Disco, což byť jsem tak zmiňoval, že si kupuji jenom Amisona, tak u Venvy Disco mi to nedalo, protože k tomu byl digitální fotoalbum, které mělo teda ano, jenom asi kolik, 3-4 prostě stránky a tím to haslo, ale já jsem si řekl prostě, ono to fyzicky nevyjde, takže si to koupím prostě aspoň takhle. Tady jsem se podíval, jestli digitální fotoalbum k tomu není, když si to koupím digitálně a není, tak jsem si řekl, dobrý, nechám to být. Ale už jsem zvědavý, s čím přijde dál a nemohu se dočkat. No a do třetice tady tohle z toho ženského segmentu, nebo jak to pojmout, je zde Ciel se svým singlem Post Up. Přičemž Post Up není úplně tak nějak jako písnička plnohodnotná, má to být čistě jenom takový krátký teasing, krátká uchutnávka před tím, co se teprve chystá. Nejspíš by se to dalo brát jako pre-release single, byť já teda úplně nevím, jak tady tyhle ty pre-release singly mají kritéria a co se tam tak nějak smí, nesmí, jak to přesně funguje, protože tohle je jako vážně hodně krátký a hodně jednoduše udělané. Je to v podstatě, že tam je vlastně jenom na jedné scéně a střídá se to v tom, jaký má na sobě oblečení a popřípadě jaký světlo na ní svítí. Což jsem si říkal, jako asi to teda nebude, jen tak prostě ten velký návrat tady na scénu po takřka roce. Což když jsem se pak dopíděl na internet, tak se mají od října chystat single alba a pak do konce roku plnohodnotné album. Takže určitě hype. Což my jsme naposledy měli, kdy takhle se vyloženě vrátila, ne tady pro nějakou americkou scénu, jak se dlouho plánovalo ještě pod YG, ale čistě v Koreji, pak když už teďka je mimo YG, minulý rok v den uvedení Mama úplně vodníkuť, což je takové málo běžné, aby se takhle prostě už těsně před Mama někdo jako vrátil na scénu s něčím, protože se ta pozornost strašně háže na udělování cen a ona vyloženě v ten den vydala hodně takový atypicky takovou hipsteriádu klipů prvních dvou ke svým písničkám a takhle po dvojicích vlastně těch digitálních singlů to pak dospělo k digitálnímu minialbu, který se jmenuje In the Name of Love a jak jsem tady zmiňoval úplně v prvním K-pocketsu, tak 21 jsou moje srdcovka a byť jejich sola úplně tolik mě až tak nechytli, respektive Minji a Park Bom, jelikož Dara nic pořádně neudělala po hudební stránce, tak samozřejmě si vždycky, když něco vydají, pustím. A není to úplně to, co by mě tak hudebně bralo a navíc se vždycky u toho cítím tak nějak trošku, jak je tam jenom jedna z těch čtyř, tak jsem to takové, si říkám, jako nevím, úplně, než bych u toho brečel, ale jsem to takový jakože nesvůj. A u Ciel mě ty písničky z toho minialba In the Name of Love se mi líbily. A i se mi líbilo, jak je to hodně podaný takovou právě jakože hipsta cestou. Tudíž jsem byl zvědavý, jak to půjde dál, že u ní bych asi si mohl hudebně ty písničky oblíbit a tady s tohle s tou písničkou bude to vážně takový krátký a v podstatě tam jenom rapuje o sobě, tak část 21, My Past, My Forever Blessing, to zahřeje u srdíčka a jako co dodá, prostě strašný hype mám a těším se prostě s čím přijde dál za nějaký ten ani ne třeba měsíc a jak pak vlastně vyjde celý to album. Jestli se tam budou podílet třeba i ostatní členky na tom albu, to by bylo parádní. Prostě by to bylo top notch. A já asi nemám co dát, jako k samotné té písničce se nějak vyjadřovat, tam asi není úplně k čemu. Ono je to takový vyložený jenom pro fanoušky, že tak dlouho čekají a jenom o sobě chce dát vědět, že se něco bude dít. Ani to třeba nemůžu hodnotit jako po nějaké té jako koncepční stránce, jak je to udělané, protože to je vážně takový hodně jednoduchý a udělaný prostě jenom, aby to vzniklo, ať se něco děje. Upřímně jsem ani třeba nečekal, že to v tomhle tom díle budu probírat, jelikož jsem si tak nějak jako psal, o čem se teda budu tak nějak tady vyjadřovat. A najednou ono to vyšlo a jsem si říkal, co, wow, takže to tam taky hodíme. I jsem si tak trošku přemýšlel, jestli tady toho už nebude tak nějak hodně. Nože a teď bych se konečně dostal k závěrečnému segmentu, který bude asi možná i nejdelší, popřípadě delší, než všechny tyhle ty tři témata, které jsem si v tomhle tom K-pocketsu probral. A tohle téma se týká Stray Kids a nejenom jejich přírostku do diskografie za poslední dobu, ale tak nějak jak na ně nahlížím celkově. Tudíž bych tak nějak začal, že jsem se o nich dozvěděl, když začínali, což je ten rok 2018,
Respektive už to myslím, že bylo i 2017, když měli právě pořad se jmenovaným názvem Stray Kids. Ale to bylo to období, kdy se na něm úplně náladu tak nějak zabředávat do nějaké nové skupiny, sledovat jejich kariéru a tak. Já jsem si řekl jako, dobrý, ale úplně jako se mi v tom nějak pokračovat nechce. Avšak zjistil jsem, že ono je něco jako ne jejich podskupina, ale spíš předskupina, jakož to bylo ještě úplně předtím, která si nese název Fridača, a což odkazuje právě na onu extrémně palivou omáčku. A je to trojice členů, kteří jsou teďka i ve Stray Kids. A tu jsem si velice oblíbil. I jsem se nějak naučil používat jejich jména, jak používají ve Fridače, než jejich normální jména, popřípadě jména, které používají ve Stray Kids. Tudíž J1, Spearby a u CB97 jako jo, ale teďka nově, tak nějak jsem si navykl říkat Bangchanovi, ať ho teda zmíním tím jeho pravým jménem Toffer, jelikož je celým jménem Christopher a viděl jsem na internetu takový meme vtípek, že proč si říká jeden člen skupiny latinského boybandu Christopher Chris a neříká si třeba jenom Toffer, ale jsem řekl, upřímně, kdyby tohle to tady ze Stray Kids Bangchan viděl ještě předtím, než tak nějak došel na scénu a vybral si prostě, jak si teda bude říkat, tak podle mě on by si Toffer říkal, protože to je fakt takový prostě, proč by si říkal jako jakýkoliv Christopher, prostě Toffer místo Chris, že jo. Tak jsem řekl, hej, budeme mu říkat Toffer, to je prostě takový, že to na ně úplně nejvíc sedne. On je takový vtipálek a prčapán. Tady trojice Thridača, Spearbyho, Javana a Toffera je pro mě hlavně strašně zajímavá tím, že jak jsem tady zmiňoval už v třetím K-Pocketsu stran nějakého nápadu na ideální skupinu, kde jsem teda zmiňoval koncept rytířů kulatého stolu, tak koncept rytířů kulatého stolu Thridača nemá, avšak co mají, je to, že jsou tři. Ta myšlenka toho, že tam je právě jeden skvělý vokál, jeden skvělý rapper a jeden člen, který má být skvělý tanečník a zároveň tak nějak doplňovat v tom rapu i zpěvu jednoho z těch stěžejných jako členů pro tuhle pozici. Což je pravda, že tanečně na tom asi Thridača není až zas tak suprově. To určitě, když bych to srovnal jako s jinýma členama ve Stray Kids, tam by se našel lepší tanečník. Avšak, když tohle to pomineme, tak je to úplně geniální, že byť teda všichni tak nějak jako rapují i s Toffrem, tak Toffer hlavně spíš zpívá a přesně tak jako Spearby především rapuje, než by si zpíval, ale J1 ten jak suprově rapuje, tak suprově zpívá a je to úplně skvěle vyvážená trojice a i si často říkám, že strašná škoda, že prostě jo, ona vyjde nějaká, myslím, že to byla ta písnička Carpe Diem, která vyšla tak nějak na SoundCloudu po strašně dlouhé době od té doby, co fungují v rámci Stray Kids, ale není to zase tolik, že by vyloženě si řekli, hele, prostě jak nějaká taková podskupina, dejme tomu, jak jsem tady posledně zmiňoval v Šupa Junior, Donghae a Unihoka, že by mimo tu svou skupinu Šupa Junior si udělali prostě i svůj vlastní diskografii, a tak Thridača tohle stoupě takhle nemá, vlastně ani nic fyzického, ani nic na prostě jako oficiální platformy, jako je iTunes, Spotify a nevím, prostě tam, kde si to můžete koupit digitálně. Tudíž to máš jenom na tom SoundCloudu. A trošku mě to mrzí, protože to fakt si mi hodně získali a zaujali mě. I vlastně doteď je to takový, že tak nějak na Stereky znalížím, jo, je tam moje Thridača a nějaký zbytek, jako jo, znám i jména některých jiných, rozhodně třeba poznám Felixe díky jeho hlasu. Ale hodně to pro mě táhne tady tahle trojice, abych pravdu řekl. Což podle mě je strašně důležitý nejenom u Thridači, ale celkově Stray Kids zmínit, že oproti jiným takhle více členým skupinám mi přijde, že oni mají každý tak nějak svůj jedinečný hlas, že by ta písnička zněla hodně jinak, kdyby naspívala jiná skupina, což ano, si můžete říct u každé skupině, že ano, ono to světa div se, jak rád používám tuhle srovní frázi, to znít jinak bude, ale v jiných skupinách mi se často stává, hlavně když je tam takhle plno vokálu, takže prostě si neřeknu, jo, tady tenhle ten hlas patří tomu, tady tenhle ten tomu. Je pravda, že úplně jako Stray Kids jménama a všema takhle nerozpoznám a že to hlavně začalo u té Thridači, když jsem si jako řekl, jo, ten je ten a že to vyloženě poznám, jenom co to slyším, popřípadě u Felixe a u těch dalších členech to pak jako už záleží, jako jak u koho, ale když jsem se nad tím tak jako přemýšlel, tak bydě tolik neznám ty ostatní členy, tak jako byl bych schopen je rozdělit, jo, tady tenhle ten má tuhle tu část stejně jako v téhle té jiné písničce a to bych řekl, že právě je takový hodně vzácný to vidět u vícepočetné skupiny, protože když máte méně jako početnou skupinu těch pěti,
tak jako tam v podstatě je to malý počet, tam u každého tak nějak poznáte ten jeho hlas. I když tu skupinu vůbec neznáte, vidíte ji na poprvé a jenom byste si poslechli dvě písničky. Ale u těchto z těch více početních, kde to je nad těch 5 a tam z toho té desítce, se tam často právě může ztratit a může docházet tomu, že ne každý člen dostane jak za tolik prostoru, tak celkově tak nějak nevyčiní z té skupiny. Což bych řekl, že ano, nemůže to být úplně kompletně ideální, prostě každý má stejný podíl, ale u Stereky z tohle bych řekl, že asi zvládají tak nějak kloubit nejlíp oproti jiným skupinám. Ale tentokrát si zbytek jejich diskografie nechám až na závěr, protože už se nemůžu očekat, až budu mluvit o tom nejposlednějším, co vyšlo. Když pojďme na tohle Repackage album, což ještě musím říct, ale už se teda blížím vážně k tomu jako nejpodstatnějšímu, ale můj názor na Repackage album je takový trošku zvláštní, i ne, že bych to třeba kritizoval a nebyl to zastánce jako u Predebitu a podobně, jelikož u těch Predebitu mi hlavně vadí to, že to tak nějak jakože kazí, popřípadě zdehonestuje a ohýbá význam toho slova debit, což z francouzského slova, jak jsem již dřív zmiňoval, je vlastně ta prvotní tvorba, ten počátek té kariéry, ve které se chcete k něčemu vydat, což nemůže být něco, co ještě předtím, než začnete, to prostě jako popírá tak nějak fungování, nějaké časové linky a toho, jak věci fungují, což u slova návrat nebo comeback nebo jakkoliv to nazvete, prostě není definováno, ano, návrat na scénu je prostě jednou do roka, jednou za 20 let, jednou ne za kolik let, tak jak je to prostě běžný, že na západní scéně to není tak častý, že by se říkalo, jo, tahle ta skupina nebo tenhle ten interpret má tady comeback, návrat prostě pětkrát do roka, protože to vnímají jako něco, co je za nějaký další úsek. Což v Koreji, popřípadě tady ve východní Asii, je bráno tak, že to ano, může být právě návrat několikrát do roka. A podle mě to úplně nutně jako nekazí jako nic, prostě to jenom o tom, jak to ty lidi vnímají, tak jak tomu jako přistoupí, ale to samotné slovo a ten význam toho není nikde určený, že v té zemi by to bylo tak, v té zemi tak, nebo celkově, že by historicky to slovo mělo kořen ve významu něčím úplně jiným. Tudíž tohle mi úplně nevadí, když třeba takhle jako ta skupina právě se furt navrací na scénu, jak by na to mohlo nahlížet někdo nezasvěcený do K-popu. Ale co mi vadí u těch Repackage alb je to, že je to podáváno jak další album. Což ano, beru, že prostě vyjde třeba mini album a krátce na to vyjde plnohodnotný album a dělá se z toho jedama, ne, to je plnohodnotný album, prostě je to boom. Vždyť třeba 3 měsíce zpátky měli mini album a není to taková doba, to nebyl ten interpret nebo ta skupina na scéně. Ale dejme tomu, ale u těch Repackage album mě to přijde, že to v podstatě ani nemá být vnímáno jako úplně jako nový kousek, nebo v případě kompletně nový album, protože oproti tomu vztahu by vyšly 2 mini alba za sebou, nebo fakt 2 velký alba, tak jak to v podstatě má Temin, když teďka je Act 1 a Act 2, tak tohle to není, že to je kompletně fakt celá nová deska, ale je to taková rozšířená. Asi bych to tak nějak nejlépe přirovnal k Deluxe edicím alb na západě, kde to prostě funguje, když vám to album vyjde, tak má tu klasickou verzi a pak je ta Deluxe, která je, dá se říct, takovej bonusek rozšíření o pár písniček, ale nejde nutně prostě hned další titulní píseň, další něco stěženího. A jo, pak bychom teda mohli úplně přemýšlet, jaký mají tady tenhle poměr normálního a deluxe verze alba smysl, když ten cenový rozdíl není zaž tak velký a logicky si člověk asi koupí to, kde té diskografie a těch toho materiálu má více. Ale to tady k tomu z toho nepatří a tady zavřelávat do tohohle z toho nebudeme. Ale právě když se podívám čistě na ty Repackage alba, tak mi vadí, že ono je to podáváno, hele, tohle to je další album, byť je to v podstatě to samé, jelikož to obsahuje už ten materiál, který jsme měli pár měsíců nebo klidně i méně zpátky. A je to jenom rozšíření teda o ano, je tam fotoalbum, chápu. Je tam teda ta titulní píseň a nějaký další albumovky, ale furt to obsahuje jako to, co bylo předtím, tudíž bych to úplně nevnímal, jako že to je samostatný další album. A často mě skrz to právě vadí, že jelikož to má být tak nějak jako furt jedno to album, ale jenom rozšířený, když bych měl takhle asi nějak nejlépe vybrat nějaký český ekvivalent k tomu Repackage, ať neříkám jako přebalený a podobně, tak mi často přijde, že u jiných skupin právě pak ta rozšířená verze toho alba má tu svou titulní píseň kompletně jinou a působí to prostě, jako kdyby to bylo úplně z jiného soudku, což jako jo, jak říkám, je tam to fotoalbum, je to v podstatě jako, že to má tu přidanou hodnotu tím, že to má i svou extra titulní píseň a podobně a nikde není psaný, že se to musí držet ten stejný styl, ale když třeba nějaká skupina má 2 titulní písničky, tak je to relativně, by ne stejný, tak jako je tam nějaký ten směr
koncept nebo jako myšlenka toho, čeho se to drží, že to není prostě úplně, ať už je to klidně i balada nebo a rychlá písnička, tak to není úplně fakt diametrálně rozlišný, ale často jim přijde, když nějaká skupina má tady tenhle ten repackage, teda to rozšíření, takže to je fakt úplně skok jinam. Vy zbydla příklad, asi když měli EXO album The War, kde bylo Cocobab, a pak titulní píseň v repackage albu byla Power, což bylo prostě úplně něco jiného. A byť obě dvě ty písničky se mi líbí, tak pak, když se na to podívám z toho, jak je to distribuováno, jak je to podáváno, tak se mi tak trošku bije. Pak bych v podstatě mohl říct u BTS, kde měli album Wings, tak tam titulní píseň Blood, Sweat and Tears a k tomu pak, teď si nejsem jistý, jestli bylo Spring Days nebo Not Today, ale oboje taky úplně i tak nějak jako jak to vypadá, jak to působí, úplně jiný. A což se mi strašně líbí tady a tak nějak to kompletně bortí ten můj přístup tady chtěl s tím rozšířeným album, že God's Menu, které bylo titulní skladbou toho prvotního plnohodnotného alba Go Live, a pak titulní píseň tohle z toho rozšířeného alba In Life, kterou je titulní píseň Backdoor, na sebe navazuje, má to stejný styl a hlavně já nejsem tady úplně fanoušek toho, jak jsou klipy propojeny, jak to tam má prostě příběh napříč všema diskografiemi a podobně, tak tady aniž bych potřeboval nakoukávat nějaký koncept filmy, story filmy, prostě nějaký bonusový dodatky k tomu, kde tam se budou povídat o tom, tam se budu dívat na to a na to, tak tady se prostě podívám na dva klipy, které jeden nějak začne. Na konci tam je v podstatě potýlková scéna, kde je hezký backdoor a oni jak projdou těmi dveřmi, tak to vyloženě působí celý ten klip a jak je to poraný to backdoor, ta písnička, jak kdyby to bylo právě z pozadí, nějaké jako zákulisí nebo z něčeho z druhé strany toho, co se dělo v God's Menu. Ať už těmi kulisami, tím, jak to prostě vypadá, prostředím, stylem, úplně prostě vším to tak nějak je podaný. Je to stále relativně jako hudebně jiná píseň, že God's Menu je takový, že to fakt musí úplně strhnout úplně na 107 let. Tohle se takový, dá se říct, jako víc na styl a takový jako, že se to drží při zemi, tak tam furt z toho cítím, jak je to strašně hezky propojený a jak se tak hezky jak pravá a levá strana doplňuje a má tam nějaký ten svůj spojník a není to vyloženě úplně, že by to bylo z jiné sféry a něco jiného. Vlastně i když vezmeme to strašně typicky na u toho dropu v God's Menu tu, jak tam prostě Felix všechny nahází do rytmu toho tu, tak tady právě když klepají, jak když na dveře, tak přitom myslím, že druhým klepání tam právě ty členi oproti tomu, jak v God's Menu naskakovali v tom klipu na tu scénu, tak tady je Felix s tím ťukáním tak nějak jako nechává zmizet, což prostě je zase ten kontrast toho, jak je to naopak. I přechody právě v God's Menu jsme tam měli strašně moc, jak tam byly střihy, že byl tam nějaký pohyb a najednou jsme se dostali úplně do jiné scény, kde jenom byli tišiní členi. Tohle je tady taky, když jsem se kolikrát, když jsem se prostě podíval na úsek, jak to bylo v God's Menu a pak na úsek v Backdoor, tak vyloženě se mi zdá, že to je dělané fakt úplně stejně a krásně to na sebe tak nějak odkazuje. A prostě chlapci a děvčátka, já jsem z toho tak úplně odpálený, já jsem nikdy tak nějak za svou dobu poslouchání K-popu úplně nezabředl do JYP skupin. Vždycky jsem to tak nějak bral jako jo, fajn, nic proti ním nemám, něco je dobrý. Uznával jsem prostě 2PM jako fajn skupinu takovou, jako která je podstatná pro K-pop, ale nikdy jsem úplně tak nějak do nich nezabředl a byť jsem ve svých úplně prapůvodních začátcích v K-popu si říkal, hele, tak jako mohl bych tam mít jako něco oblíbené i z té velké jakože agentury, tak si to nic ke mně nenašlo úplně tak nějak cestu, ale u Stray Kids, už to teda není jenom Thrillerča, ale řekl bych, že to je fakt celý Stray Kids, jako tu skupinu mám rád a úplně žasno tím, jak tahle ta písnička je parádní, prostě když si vezmu tím, jak já právě ty repackage alba nemám rád a tohle to kompletně převrací a je to skvělý, tam fakt jediné, co bych asi mohl vypíchnout, že někomu se může zdát, že ty členi tam nemají úplně nějakou takovou svou typickou část, kterou měli v jiných písničkách, kterou se tak nějak jako vrli do paměti, ať už novým fanouškům nebo svým stálým oblíbencům, tak tady jsou tak nějak všichni hezky rozdělení, i když jsem se díval na rozdělení části té písničce, tak kdyby tam měl Felix o jednu část Do You Wanna Come In, nebo cokoliv jiného, popřípadě kdyby Toffer měl svou část o trošku kratší, tak se mi zdá, že to je fakt takřka, vážně, jako nemůže to být samozřejmě fakt úplně na sekundy přesně všichni, ale v vozovkách u všech stejný. Tudíž asi by chápal, kdyby někdo řekl, hele, úplně tam nikdo z nich nevyčnívá, což si zase zároveň myslím, že je fajn u Felixe, že
tam nemá nějakou tu svou typickou část, kterou by právě se to snažil stáhnout tu písničku, což by to zní tak nějak paradoxně, jelikož krom Spearbyho s Felixem byli takový dva, kteří mě tak nějak do těch stredeky dostali a proč jsem si jejich písnička začal pouštět jakože znovu a víc, protože Felixův hlas je fakt jako něco, to je jako, no jako asi podle mě všichni, co znají Stray Kids, anebo popřípadně mají i oblíbence Felixe, tak jako musí uznat, že to se jen tak neslyší. Tudíž, ano, já jsem si Mori a Puta a podobné části v jiných písničkách jako velice užíval, ale trošku by mě vadilo, kdyby to bylo takový to, co musí být v každé té písničce a i se to relativně by mohlo brzo ohrát, abych tady má na konci takovou jako zase s tím chraplákem část, tak to není úplně taková strašně vyčinivající a taková, která by tam úplně rezonovala a hlavně to až k tomu finále. Tudíž jako mě tohle z toho vůbec nevadí a jsem s ním skvěle spokojený. I hudebně jsem přemýšlel, že je škoda, že na tom albu není instrumentální verze, byť instrumentální verze nejsou asi až tolik populární a já sám jako nejsem úplně, že by říkal, to je super, že ta instrumentální verze je, tak tady bych to fakt pouštěl, protože když se zaposlám čistě do té hudby jako takové, bez jejich jako rapových částí či zpěveckých částí, tak je to strašně takový, já nevím, pro mě příjemný na poslech a když tam pak na konci vlastně autor té písničky, kdy tam po tom celém hype, co tam spustí, to teda zase se uklidní a dojede to na tom stejným beatu a rytmu, co tam jede, tak si říkám, bože můj, já bych chtěl, aby to třeba pokračovalo klidně i půl minuty, nebo i minutu prostě, jenom jak to pak ještě bude furt dojíždět a třeba tam vždycky jenom někdo z něco řekl, ale jenom by tam dojížděla ta hudba. Takže proto si říkám, že škoda, že není ta instrumentální verze oficiálně vydaná. A ještě k té hudbě jako takové bych zmínil, že mi to strašně připomíná. Naposled jsem to vlastně slyšel v Gotago od Chongi, kde ta písnička začne vyloženě v té první setině to udělat takový krátký zvuk, jde to hodně slyšet ve sluchátkách, že se to člověkovi tak nějak vjede do té hlavy, ale zároveň v podstatě to není úplně to, co se opakuje pak napříč celým tím rytmem toho typického zvuku. Že to je takový, jak kdyby to bylo z začátku trošičku uřízlý a hodí vás to tak nějak kdyby do půlky toho rytmu a až pak navážete na to, co to je a zní to strašně tak nějak neuceleně, ale že to zase člověka právě tak nějak tíhne k tomu, že teda to si chce pustit víc a víc a chce to slyšet znovu. Tak přesně tady na začátku tam je takový zvuk, který je takový hlasitý, úderný, úplně vodníkuť a poté možná ani ne sekundě, pak to teprve tak nějak pořádně začne a si, že ten zvuk začíná správně od začátku až do konce a nejenom ke konci, kde to tam je tak nějak říznutý. A právě mám z toho takový ten pocit opět, ano, že to chci pouštět, abych to jakože slyšel a nejenom jako ten začátek, ale tady fakt jako kompletně celou písničku od A až do Z, abych tak nějak uklidnil tady tenhle ten svůj hype a radost, tak budu i kritický a kdybych fakt musel jednu věc tak nějakože skritizovat nebo vypíchnout, tak asi by to byla choreografie, u které neříkám, že je špatná, nebo že bych to nějak udělal úplně jinak, ale trošku si říkám jako, úplně nevím, jak to vnímám, protože ono mi to připomnělo několik let zpátky, když jsem byl v tanečních a tam jsme tak nějak se učili společensky tančit s tím, že na parketu je strašně moc lidí a jenom člověk do sebe neustále vráží a tak nějak se snaží dostat aspoň z jednoho kousku parketu na druhej. A tohle se mi tak nějak připomnělo to, že ne, že by jim to nešlo, že by tam do sebe vráželi, ale je to takový, jak když jenom poobsávání zprava zleva a vidí to jako jo, jak oni tam prochází v podstatě jak když dveřma nebo bránou a dělají tam ten pohyb tou ruku, že klepají a tak ono je to strašně jako cool a to určitě docenuju, že je super, ale jak se tam tak jako často opakuje a je to tak nějak koncept celé té písničky, tak si úplně nejsem jistý, jako, jestli to není spíš jako dobrý tím, že to je vtipný, ale jestli je to dobrý tím, že to je fakt jako dobrá choreografie. Takže to je takový, ani ne výtka, to je jenom takový, že jsem si fakt říkal, hele, musím aspoň něco si říct, jako nemůžu být tady prostě úplně v největším hypeu a radosti z toho, tudíž pojďme se na to podívat trošku i z toho druhého úhlu pohledu a tohle jsem jediný tak nějak našel, že si nejsem jistý, jestli se mi to líbí tím, jak je to vtipný, anebo jestli je to fakt jako dobře udělaná choreografie a dobře to tančí. Přičemž, když jsme tady u nějakých těch společných choreografiích a tanců, tak když tam vidíme ten závěr, jde tam vyloženě, se to celý graduje, písnička vrcholí a jde tam vidět, kolik tam těch lidí prostě je v tom bílém oblečení a jak se to stupně napatra, tak by teda možná něco z toho by mohlo být uděláno digitálně, těžko říct. I tak jako jenom těch, jako co jsme viděli v tom přízemí, tak těch pravých lidí je tam docela fakt hafo a říkám si, že k tomu, že nám udělování cen mama,
SM a YG už nějak moc nefungují a v podstatě poslední roky je to tak nějak o JYP a jiných skupinách, po případě snaze BTS tam dělat nějaký super velký jako vystoupení, tak si říkám jako, proč by toho JYP nevyužil, když vlastně minulý rok, když měl svou písničku, tam měl spolupráci s Mamamoo a prostě si tady netrsil ven vydiskou. A vzhledem k tomu, že dělal strašně moc reakcí s nějakýma členama v agentuře a celkově kolem té písničky je podle mého nejen v mém srdci, ale tak nějak ve světě hype, tak si říkám, hele, co kdyby bylo nějaký fakt úplně ultra giga vystoupení ven vydisku, kde by tam naběhli tajší týlanský členi, který tam jsme viděli a bylo tam prostě mega velký vystoupení prostě ven vydiskou. Podle mě to bylo super, podobně třeba jako měl Mamison na Mama 2018 prostě ty backdancery, kteří tam prostě tančili v těch balaklavách za ním a bylo jich tam taky strašně hafo a strašně moc. Vidíš, to si říkám, že by bylo cool, když jsem ten záběr viděl. A teď bych se zeptal, tady jestli to někdo poslouchal až sen, nebo to přeskočil na čas o Stray Kids a poslouchal tady tuhle tomu otázku, kdo je ten týpek v pozadí? Tam na konci, jak už je to outro, tam prostě se objeví nějaký chlápek, který tam prostě prochází tak směrem k výtahu. On tom klipu jde vidět ještě v nějaké části dřív, tak nějak někdy v půlce, jak tam zhasne a vypne ty světla, myslím, nebo něco takového. A kdo to je? Prostě to je fakt někdo úplně náhodný, nebo je to odkaz na někoho, protože on se takhle objeví dvakrát a vyloženě jde tam vidět, že tam strašně náhodně, že tam jenom tak nějak prochází. A kdy to bylo jako samotné jako JY Park, že jo? Ale to vypadá, že to je prostě fakt někdo náhodný, tak si říkám jako, já nevím, jestli to třeba nějaký jeho příbuzný, já nevím, nějaký jeho starší brácha nebo někdo takovej. Těžko říct, ale fakt mě to úplně zajímalo, jako kdo to je a zajímá mě, jako, kdo to teda je. A je opak taková vtipná věc, co musím zmínit, je, že Toffer mě strašně připomíná Datla Woodyho, ale fakt jako neberu to ani jako výtku a ani na tím neuvažuji, jestli to má být vtipný nebo nevtipný. Prostě ten jeho účes a toho, jak on se tam často tváří a jak tam prostě vypadá, mě strašně připomíná Datla Woodyho, snad ten animák znáte, nebo jste hráli třeba i hry na počítači nebo něčím jiným. A teď bych si tak nějak zmínil písničky, které mě zaujaly stran albumovek. Pustil jsem si teda tohle Repackage album kompletně celý, tudíž jsem si pustil logicky ty písničky, které byly na tom původním albu. A byť jsem se díval teda, který jsou ty novější a který už byly teda na tom původním Go Live, tak nebudu se vyjadřovat úplně ke všem písničkám, protože to bychom tady nějakou dobu byli a úplně ke všem nemám zase tak nějaký hlubší poznatek. Co bych teda vypíchl hned jenom z toho, když jsem to viděl podle názvu, je Wow, jelikož tahle ta písnička se stejným názvem, podobně jako Double Nut, byla v diskografii Thrirachi a oproti třeba Double Nut, který byl dobrý jak u Thrirachi, tak pak u Stray Kids, tak Wow je hodně taková písnička úplně nedobře a pozitivně přijímána takhle jako i skalními fanouškami, protože takový relativně neúplně vydařený meme song. A tady to teda zpívají jiní členi, protože jsou zde tři písničky, kde jsou členi rozděleni právě jak na Thrirachi, tak na jiný uskupení. A Wow je jako fajn písnička, spíš mi teda zaujímavé ten název, ale když už jsem teda zmínil tady nějaký to rozdělení, tak tu druhou, která mě zaujala, je We Go, protože to je od mé Thrirachi, takže to jsem si pustit musel. A prostě cením to, že tam takhle hodijou do alba Stray Kids vyložit takovou odnož pro Thrirachi, to je určitě super, ale abych teda se vyjádřil k těm, který mě zaujali nejvíce, tak k titulní skladbě God's Menu mě v Go Live albu zaujalo samozřejmě Easy i svým klipem, i ano, opět Felixovou částí. A je to strašně super písnička, tak tady k Backdoor je fakt geniální písnička Annie. Ta písnička mohla být možná delší, jsem si říkal, když jsem viděl, že k téhle z té písnice vyšel nějaký ten teaser, trailer, nebo jak se tomu říká. Nakonec to zase o tolik delší není, ale doufám, že podobně jako Easy tohle to bude mít jako i svůj nějaký klip. A možná i dobře, že ta písnička není tak dlouhá, zase si můžu pustit o to víckrát a hlavně si to právě nechá to svý kouzlo, jak je takový krátký, že si to fakt jako, jak je to strašně chytlavý a super, tak si to tak nějak rychle projedu a chci znova. Tudíž asi to nakonec takhle je fakt udělaný dobře. A upřímně jsem si říkal, tyjo, když vezmu čistě jenom hudebně, což pak bude ještě velká otázka, až z té písnice vyjde ten klip, když to budu porovnovat teda tak nějak z Backdoor. Ale když to vezmu čistě jenom hudebně, tak jsem si říkal, není
Ani přece jenom lepší než Backdoor. A pak si pustím Backdoor a říkám si, hele ne, a je to fakt tak strašně vyrovnaný, že u toho Gods menu a Easy, tam jsem si jako řekl, jako jo, někdy mám větší náladu jako na tuhle písničku, někdy na tuhle písničku, a tady to vyloženě mám náladu na obě dvě a pustím si je v podstatě tak nějak souběžně, jako kdyby to byly obě dvě titulní písničky, které vyšly zároveň v jeden moment. A tak nějak jako porovnal, tak právě jsem to blbě porovnával, že mi to strašně přijde, jak jsem zmiňoval, i koncepci tady toho z toho alba a následně Repackage alba, že je to jak pravý a levý, a tohle mě strašně přijde, že právě je Gods Menu a Easy a na druhé straně máme Backdoor a Annie. A mezi tím písnička, která tak nějak jako se mi zdá, že je napůl tam, tak nějak prostě v tom středu a nevím vůbec kam zařadit, by bylo ta. To je takový skvělý hype song, prostě dá se říct něco jako bylo Miro, akorát to byla titulní skladba, tak tohle je relativně podobný hype song, byť trošku jinak dělaný. A ten už je teda taky stojí za zmínku, že byť to teda asi není po hudební stránce jako nic inovativního a geniálního, tak je to strašně chytlavý a prostě parádně takový song, když potřebuju někde spěchat a prostě to pustím, abych si mi zrychlil krok. Tohle je teda k těm albumovkám, které mě zaujaly. No a celkově to album můžu říct, že je hodně vyvážený, je hezky koncipovaný, ať už teda možná se mi zdá, že je takový zajímavější to Repackage album než to původní. To původní je prostě jako fajn, ale to Repackage je takový možná i trošku experimentálnější některýma těma albumovkama a celkově jako se mi zase tak často nestává, že ten Repackage by se mi až tolik oblíbil prostě. Zkrátka dobře, jestli něco tady z toho podcastu si by měl někdo zapamatovat, tak je to, že se Stray Kids jsem v rámci Backdoor, popřípadě i celý tohle z toho Repackage relativně hodně v hypu, víc než bych kdy čekal. A teď bych se ještě tak nějak vyjádřil jejich diskografii jako takové, jelikož, jak jsem říkal, úplně jsem do nich nezabředl hned. Vlastně až u MyPace jsem si to nějak tak jako oblíbil, protože Spearbyho, popřípadě Changbinova část, tam byla prostě strašně taková úderná a tvrdá a tak nějak jsem si díky němu začal oblibovat Stray Kids písničky jako takový. Ale jak mě právě ty mini alba I'm Not, I'm Who a I Am You, tak pak u I Am You i té titulní písničky jsem je úplně tak nějak jakože nemusel, jsem si říkal jako dobrý, tak asi to byl prostě MyPace a tím to končí, což hlavně jak MyPace byla vlastně to mini albu písnička Voices, kterou jsem si pak taky oblíbil a bylo to hodně pro mě takový, jsem si říkal hele, tak jako debut nějakej, fajné, sice úplně mi trošku tak nějak tam nešponovalo to, jak je to zase koncipovaný, takže byl nějaký pre-debut v rámci Elevator a tak, ale tam se to dá brát díky tomu, že tam byl ten pořad. Ale pak jsem říkal, tak dobrý, asi se mi líbilo nejvíc hned to druhý, co vydali. Což splňuje to, že ten návrat na scénu, jak já vždycky říkám, ten prvotní comeback je hodně podstatný. Ale pak si to nějak tak nedrželo ten svůj podle mého styl, což protože IMU je podle mě hodně jiný. A tak jsem říkal, tak jako budíš. No ale pak začali teda na novou trilogii, která byla vlastně Klee. A Miro se mi strašně chytlo tím, jak je to hudebně zajímavě dělané, že vlastně vokální části těch členů jsou zároveň i následně instrumentály té písničky. A jak jsem tady zmiňoval, je to takový ten parádní hype song, který si prostě pustím, abych se nabudil a zrychlil se mi krok, nebo popřípadě, abych něco dělal rychleji a tak. A jsem si říkal jako wow, to je jakože hodně zajímavý, i jak je to koncipované, jak tam je vlastně tanečně haku na začátku. No ale pak by se mi třeba Side Effects líbilo, když tím pokračovali, tak mi trošku vadilo, že oproti I am not, I am who and I am you si to nedrží tu kontinuitu toho, že jsou to všechno mini alba, ale že to najednou bylo special album, který vlastně má být takový, že to je jakdy single album, akorát tam přidali do digitální podoby bonus tracky, které byly čistě na fyzických albách těch předchozích mini alb. No a pak teda u posledního Klee tam Double Note vyšlo i jako pre-release single, takže mi to trošku bortilo tu představu toho, jak se mi to líbí a nelíbí. Tudíž doteďka tak nějak úplně nevím, jestli se mi víc líbil ten jejich začátek, kde to aspoň tak nějak mělo nějakou strukturu a zpětně jsem si třeba oblíbil i District 9. A oproti tomu, když se mi hudebně titulní písničkují Miro, Side Effects a byť Double Note teda není úplně titulní, líbí víc, tak tím, jak je takový nekonzistentní, a vlastně jak pak i Eugene odešel, tak to bylo takový jako
do teďka nevím, co z toho teda vybrat, jakože mám radši. A upřímně, možná to bude i teďka tohle z toho plnohodnotný album, jelikož už o God's Menu šlo strašně cítit, že to je perfektní moment toho, kdy ukončili tu Klee ságu a přišli teďka s něčím novým, což logicky tohle z toho nebude asi nějaká taková sága, jelikož to v podstatě, by to na to Ripegage album navazuje, tak je to prostě jen o těch dvou kouscích. Tudíž asi možná tohle z toho jako je takový ten zlatý střed pro mě. Což, když už tady bavím o té diskografii jejich a co se mi líbí a nelíbí, tak by v rámci Klee ságy nebo takovým dodatkem začali k tomu dělat jako jazykové verze, ať už teda k double nad anglickou. Následně se rozhodli, že udělají i japonské verze a úplně jsem tak nějak nevěděl, jako tyjo, kam oni tím s tím směrem úplně jakože míří. Byl jsem to takový relativně trochu nesvůj a nevěděl jsem, co si o to tak nějak myslet, co s nima teďka bude. Byť já jazykové verze mám rád, tak jsem tak trošku obával, aby z toho nebylo to, že teďka půjdou strašně do Ameriky a budou se tam úplně spát, byť oni stylem své hudby nejsou úplně typický K-pop, tak jsem tak trošku obával, aby to nebylo takový na sílu dělaný, že jo, prostě budeme se tady spát do Ameriky a dopadne to něco jako u Monsta, takže to úplně nebude mít dobrou odezvu. Ale japonské verze se mi samozřejmě líbily, hlavně My Pace. Ale co mě nejvíce prostě překvapilo, bylo jejich kompilační album Stray Kids, psáno to je zkratkou SKZ 2020, což je kompilační album, kde vzali ne všechny předešlé písničky, to by bylo fakt jako masakr, ale hádám asi ty nejoblíbenější, nebo ty, se kterýma hodlají pak vystupovat na koncertech a podobně. A přespívali je vlastně na novo, popřípadě tam i District 9, kde to je vlastně jejich debut píseň, upravili nějakou trošku část, tam Spearby, pojevo o nich samotných, a nahradí tam vlastně Woojinovi část, jelikož Woojin odešel, tak tam jeho části přespívali. Takže si říkám, jak je to strašně zajímavý, že v jiných skupinách, když ti členi odchází, tak se to prostě nějak neřeší a jenom pak naživo si někdo vezme jejich části a tak nějak to prostě překryjí a přespívají, až když teda s tím vystupují. Ale že jsem snad neviděl nebo si nepamatuju nějaké takhle velké skupiny, že by udělali vyloženě, hele, dobrá, on odešel ten člen, tak to prostě uděláme na novo. Byť ta píseň zní o něco jinak, tak to není zas tak rozlišný, což kdyby třeba odešel Felix nebo někdo z Friači, tak já budu prostě úplně, hele, děcka, tohle to ne, takhle to nefunguje, to prostě by bylo úplně mimo. Ale by měl Woojin jako, jo, typický hlas, tak se to dalo nahradit. A i se mi u toho takový zvláštní pocit, právě jak já říkávám, že právě jak jsem říkal ve čtvrtém K-pokecu, že ty japonské, po případě jiné jazykové verze, jsou pro mě takovým osvěžením té písničky a že si k tomu buď najdu cestu prvně nebo tak nějak na podruhé, tak podobně tady jsem takový pocit, že není to úplně to samé, že bych si k tomu našel znova tu cestu a poslouchal prostě to na novo, protože je to až moc podobné, je jistá část je tam vždycky jinak. Měl takový obnovený pocit ve mně z toho, i jsem si prostě jednu dobu pouštěl vyloženě jenom ty nové verze, teď už to tak nějak kombinuji, nebo prostě co se mi zrovna podmané pod prst na telefonu. Ale přišlo mi to velice zajímavé, že se pro něco takové rozhodli. Těžko říct, kdyby odcházeli další členi, jestli to budou takhle dělat, že pak vznikne další a další kompilační album, kde tam prostě zase udělají nové ty písničky i v rámci těch ještě starých, kde tam teda už někoho přespívají, tak ho přespívají ještě na novo a opět by se to strašně komplikovalo. Tak doufejme, že už takhle zůstanou, že tohle to byla taková oprava těch písniček nebo takový menší předěláníčko, což právě když by byl člověk na jejich koncertě, tak už to nebude zas až tak divný, že ta písnička bude znít tak nějak trochu jinak, když tam bude u Jinovi z části zpívat někdo jiný. Což ano, je pravda, že kompilační alba nejsou zas až tak populární, ať už je to v rámci nějaké teda trilogie, ságy a podobně, nebo úplně jenom samotný to podle mýho, jako na to lidi nějak neberou zřetel takřka vůbec. A tudíž pochybuju, že si nějak lidi celkově pouští ty písničky teďka v té nové verzi, spíš asi jsou tak nějak jako oddaný těm starým. Ale jako oni to jako skupina udělali, tam ta možnost a ta cesta toho je, tudíž proč toho nevyužít a proč vlastně následovat ty kroky, které oni tak nějak nám poskytují. A tohle je za mě a za Stray Kids všechno. A já se s vámi pro tenhle ten díl teda loučím. Žádná zpětná vazba nebo komentáře, otázky a podobně posledně nebyly, bo snad tenhle ten díl nenahrávám až moc brzo, že ještě někdo, kdo by se chtěl vyjádřit, tak neměl čas. Na závěr zmíním, že Mamison se neobjevil s nějakou svou písničkou, ale objevil se v krátkém klipu korejského reggae zpěváka Skala. Avšak ta písnička, krom toho, že je kratší, tak Mamison tam čistě jenom je a tak nějak prostě trolí a nemá jakoukoliv čas, podobně jako u Hyolin. A když jsem se zeptal v komentářích, jestli to teda jako je plná verze, nebo jestli bude ještě něco jiného,
a že je škoda, že Mami Son nemá žádné rapové pasáže, tak jsem od samotného Skala, nebo toho, kdo na tom kanále to zrovna spravoval, asi to možná samotný Skal byl, dostal takový to srdíčko, ale neodpověděl mi. Takže těžko říct, jak to bude, což samozřejmě asi vás posluchači nepřekvapí, co posloucháte K-Pocket už nějakou dobu, jestli ta písnička nakonec vyjde v nějaké širší verzi, kde třeba Mami Son jako bude i víc, nebo tam bude mít i tu svou pasáž, tak se určitě k tomu vyjádřím, toho se určitě nemusíte bát. Tohle je pro tenhle díl ale fakt už totálně vše. Doufám, že to není nějak extrémně dlouhý a neunudil se vás k smrti. Já se s vámi loučím a naslyšenou v příštím díle. Čau!